Mo nahoře. Tady to mám slipu. Nerašuju. On musí, tam musí. Počkej, počkej. Má hita. Připrav se střílet, já tam pošlu další raketu. Střílim. Střílim. Woo! Wow, GG guys. Pěkně. Mám první sestřel. Pěkně, kolik máš kill? Mám 5. Já 2 a teď ten sestřel. Pěkně, takže 3, 8, paráda, dobře ty, pěkně. Nice. Oh, paráda, oni tam museli chcípnout na zónu, protože byli ještě před fukou ještě.